Kapitola 0 až 20a, strana 13, cvičení 1. Tuto slovní úlohu jsme vypočítali, tuto také, a ještě je tady třetí. Jdeme si ji přečíst. Lenka plete věneček, má k tomu 10 pampelišek od Járy a od Edy má o 8 pampelišek více. Kolik pampelišek má Lenka? Od Edy zaznamenáme na číselné osy. Tak, od Járy zjistíme, kolik tady 10 pampelišek od Járy. Nakreslíme na číselnou osu a nyní ještě od Edy. Od Edy má, tady je ten údaj o 8 pampelišek více. To znamená stejně a. O jednu, o dvě, o tři, o čtyři, o pět, o šest, o sedm, o osm více. Kolik je to? Spočítáme. Takže od Járy 10 a od Edy stejně, ale ještě o osm více, plus osm. 10 plus osm rovná se 18. Připomeneme si otázku, kolik pampelišek má Lenka od Edy. Odpovíme. Lenka má od Edy 18 pampelišek a máme spočítanou i třetí slovní úlohu.